Ahojte lidi, zkusím si jiný, ano. Takže jdem na to. Dáme tady to. Takhle. Takhle. A dám si dát jiný. Tak. Jo, kam tady ten. Tam jo. Takže. Takhle. Kam to úplně jednoduchý. Kam tam další. Tak tady ten zkusit. Tam to lidi, dal jsem to. Teď ještě tak. A máme to. To bude jednoduchý.